Čus, máme tady hru Spin Tires Demo. A pojedeme s Tatrou 813. Tak se jdeme projet. Oh. Tak se nám to seklo. A můžeme jet. Už. Tahle hra je hodně zajímavá. Po grafické stránce a hlavně chování aut. Jako to je luxus. Tak zkoušíme vodu. Asi jo, ale tak jo. Tak, nesekej. Musí zvládnout ten počítač. To si z jádra, ne? To tady je pomalu, jo. To asi víc nepojede, koukám. No tak se tam dojedeme. A nezapadem někde. No. Pěkně se hrabe. Ta grafika, to je prostě luxus tohletý hry. Ale to ještě demo, takže plná ještě není, no. Ale těším se, až vyjde plná verze. To bude masakr úplnej. Tato podívejte na tu vodu, to je moc. Prostě. A ty stromy krásný, no. Jsem tak nevidí. To plave. Tak vyjedeme někam a pak dáme jinou. Jiný trak dáme. Asi mas, koukám, že tam mám nabídce. Nebo traktor. Co tam je? Asi jo. Co to je tady, sakra? Aha, nějaký vůz. Tak přepneme na maze. Jo. Tady máme. Tohle auto je tak brutální. To vyjede všechno. Prostě ty kola, no to je moc. Luxusní kola to má úplně. Krém. Aha. Strom. Tak já to oberu asi. Vzadu. Bude asi lepší. Ty světla, no ty jo. Já, jdem si hrabat, dáme odtah a jdem. Pojď. To je mašina, úplně luxusní. Ty efekty, no ty jo. Kdyby takový her bylo víc, to by bylo úplně úžasný, ale bohužel to tak není. Bo tohle chování, kdyby bylo v rally hře nějaký, to by bylo luxusní ještě víc. Za to podívejte, to je krása úplně. Pohled dáme jiný a jedem. Jdeme zkoušet kola. Ty kola se chovají, ty koukejte na to. To je luxusní. Co ještě neměl takhle, nikde. U žádný jiné hry ne. Aby se taky choval. Vozidlo. Zkusíme dát noc. Jo, takhle. To je krása, ty jo.
úplně. Taky musí vyjet. Má to 8 kol, ne? Vece. Kouknu na ty kola, jak se chovají, ty zadní, no. Jak se prohlí, to je luxusní. Mazec prostě tohleto. Tohle hra. Už aby vyšla plná verze. Koukneme ještě, co tam máme. To je tohle, aha. To je vůz. A to je 55, je co? A tu nevidím. Jo, to je ten vůz, aha. To je 55. Vždycky to je tank, ne? Jo. Je tank, aha. A ten se musí jenom převážet, no. To je škoda, že ten jezdí. Tak jdeme k Mazovi zpátky a jedeme ještě. Světlo dáme a jeď. Šup. Jdem. Tak, ano. Ha. Jo, doban a úplně. Se zaboš. Jen u něj. Tak vyjdeme na kopec a tam to asi ukončíme už. Takže dále nevím, co ještě ukázat z téhle hry. To spíš až pak tam stánu nový tahač a tak. Nebo traky nový a tak. Tak pak ukážu další. Tak ještě tamhle kousek. Tak. Takže to je všechno. Doufám, že se vám to líbilo. A zase někdy u nějaký další hry. Čus.